Stačí zvuk. Tak Monika si vede svoje stádo do Lipníka. Vlastně je doma. Monika potřebuje navít psa do kopce. Moni, máš jich 6? Je ten pes. Už běží. Ještě zkusíme zase na konci ti zase nechám vodu se jenom povodit, ať ti dělám pocit znak, pak zase zavedeš kopce ke mně, já ti je podržím. Ale teď toto je důležitý ještě jednu věc. Máš psa, který má oblíbenou jednu stranu. Toho. Lehni. Bude mi o to, aby si teď pes řekl, ve chvíli, kdy chci mít. Když pes správně, pokud za něm. Kínu. Dobře. Jo, když to chodí. Budeš chodit jenom do kolečka a neustále budeš mít tu houzu za dobře. Budeš chodit sem, protože to je oblíbená strana. Nech toho! Ty ukazuješ, tam už mají. A tím, že jdeš za ním, ten pes se neustále může doběhnout na 12. A jak jdeš za ním, tak jsou poslední neustále, celou dobu. Takže neustále jdeš za ním. Tím se zastavíš, co by se podaří doběhnout na 12, super, jdeme rovně. Hej, nech toho! Já ti budu stavit, že se nehýbají. Tak. Tady je jedna věc, automaticky naučí je hůl, okamžitě ale